Kódy nefungují. Já vím. Tady mi nenhordu. Tak jsme si aspoň otevřeli ty čestky. Magicalku, Giant, Clan, Crown. Ani jedna epika, po má jedno tři. Čau, čau. Ahoj, Mrs. MLP. Mrs. MLP Celestia Mon Sparkle. Čau, čau, jestli jsi tady novej, dej rozhodně like, odběr, díky. Jana Šimáčková, čau, čau, jsem tu a bude soutěž. Jo, bude za chvíli. Zero, co se čau, čau. Můžete se kouknout na to video, co jsem teď natočil, stream. Rozhodně tam teď dejte všichni, kdo jste tady, dejte tam nejvíc lajků. Ten kód má být hashtag free legendary. Dáme tohle nerfek do vykyval celý klan. Já nevím, kdo vykyval celý klan, ale je to nějaký hajzl zasranej, který si z toho dělá prdel a udělám nový, ale doufám, že ho nebude vědět. 8 lidí, super. Rozhodně se koukněte všichni na tohleto video, můj kanál. Blbounek, kdo je. Na tohle. Otevírám klan. Jo, aha, to ještě není ono. Kde to je? IP300 subs. Nevím, tak kde to je, teď to asi vyjde. Jo, tady. To bude, ne, video. Otevírám, ne, vtf. Já mám co? Já mám v červenici narozeniny. Já vím, byli dva a domluvili i se na to. Fakt? Můžeme dělat potom novej klan. Míša sedná, čau čau. Můžu dát like na moje nový video. Please, co please. Jak se dělá klan? Počkejte. Takhle, myslím, počkejte, já jsem furt v tom klaně tady. A je tu jenom kolik lidí? Jenom 1, 2, 3, 4 lidi. Jo, tak jako kdy to lidi, já si jenom tady udělám, tady. Takhle vykikuju, hajzli. Tady toho určitě to třeba byl on. Bych jen vykikul, bude soutěž o moda. Jo, bude soutěž o moda. Jakmile budu u počítače. Tak jak se kikuje? Víte nebo co? Blbounek, co se musíš lívnout. Jem s tvrdým i jo. Jo, bylo to 1-4. Ryb babička. Jaká? Skoro, že nám nepadla ale ta legenda, ale tady už nám padne 100%. Tady. Nám padne 100%, ještě 10 tisíc necelých a ještě teda 11 tisíc necelých a budeme mít na 3 legendy DTX, čau čau, to maxi. 333 ninja, co to píše? Byl to první a druhý týpek XD. Soutěž o moda bude asi až za 200 let. Dominik Adámek, čau čau, můžu moda. První a čtvrtý týpek. Jsem taky Arena 9. Lidi, já dám teď hned moderátora, tak počkejte. Já jenom tohleto, jenom stlumím zvuk, tak počkejte chvíli. Nemůžu tady jak moderátora. Co se za Key Studio TV? Jeff the Killer, ok. Vypni limit klanu na pohárky. A řeknu ti kód, to udělej. Co? Nevím, jak se dělá. Počkej, můžeme dát. Kikneme tady třeba. Já víš, co to jsou tam líf. Jdu prčit od nich. Nevím, proč to dělat, to je jedno. Lidi, pojďte. Počkejte, já to jenom stupím. Počkejte na chvíli.
jsem to lidi, někdo píše, počkej, kouknu se hned. Takže tady doufám, že už jde ten zvuk, jo, jde dobrý. Takže tady napsal někdo, vypni limit klanu na pohárky a řekni ti, kdo to udělal. Prostě ten klan lívni, jo. To jsem už udělal, Banuanana. Jodekler, Banuanana. Lol. Tak ho založ. Já nevím, jak se říká. Banuanana i at online band. Já jsem se koukal na Minecraft Josko. Jo, cože? Jozok, rozok, coz? Jak to tam je? A tam je video, kde napsal Dick. Už nic, co už nic. Dokladuji, že počkáš chvilku. Ok, ok, zavolám ti. Ne, nevolej mi, prosím tě, teď. Mně už chybí jenom tady na 11, budu mít jenom hodně, už mi chybí pár. 150, ten si říkat, pak mi tady chybí 3 dovičky, 4 do toho. Mlu Michal, co to pomenu, 3. Please napište ryb babička. Please napište ryb babička. Proč? Jak se máš? Dobrý, jak se máš ty? Hej, uděláme nový klan, protože tam lívly ty svině. Klan name, já se jdu udělat. Můžu být moderátor. Hele, udělám tohle nerf. Nerf. Klan. Nerf, klan. Nerf, klan. New klan. Jo, new. Počkejte, takže sem dáme nerf, klan. Jenej. Jo, on to nejde. Tak nerf, klan. Open. Co to je zhoda? Máme klan. Nerf může být v tom klanu, please, kurdr. Sorry, nevětším to já. Hele, pojďte lidi sem do tohoto klanu. Nerf, klan. Tady to si opište. Jenom 5 teprve. Nikdo tu není. Pojďte všichni do tohoto klanu, ale nechci ho moc ukazovat, tak tady se chvíli kouknete. Tady nechci ho moc ukazovat, ať sem nejdu zase. Kimoman TV, dáš mi morálnem, ale to, co jsi dal, je ze jej, musíš přijmout. Půjdu tam za bráchy účet, dáš kolídra. Sorry, ne, Hickman Studio TV. Prodej mě na Clash Royale. Co? YouTube Security, please, dáte mi sub, já nezebrám, ale já ti dám 5 subs, nerf, nedáš si srandu. Nedělám si srandu. Kamo, nežebrej, ale vím, že to YouTube Security je fake. Tady budu akceptovat jenom toho, koho chci. Toho taky. Takže toho znám, dobrý. Hned tu máme víc pohárů. Hickman Studio TV, sorry, chtěl jsem na co? Napsat, přidej mě na Clash Royale. Udělej tu soutěž. Kdo to je tohle? Kdo je tohle? Napište na žebry o... Čau, Minecraft CZ, jestli jsi to nový, dej to znamená taky odběr. Nežebrejte o moda furt. Čau, Unicorn Girls. Girls, jenom. January. Já co? Kdo je to? Napište lidi, jestli to je někdo tady. To jsem já. Aha. Unicorne, můžu potom tu podporu u tebe? Please. Dejte všichni like, odběr, sdílejte stream.
Geek Unicorn. Hickman Studio TV. Chceš to? Chceš Head Clay Grand Clash Royale? Ne, nechci, dík. Minecraft sezon nevím. Plíž, kdo u mě nemá sub, tak ještě 13. Ne, kamo, nedělej si tu reklamu, díky. Ahoj, zdravím do streamu. Tohle je jenom můj Jojo Mike TV. Pozřeš si moje nové video, je mega. Dej mi like, kdyby jsi nový. Zaki Studio TV. Za hacky je ban. Jo, ten kdo je tady moderátor, dávajte zase prostý slova sub za nadávky a tak prostě. A máš od dom na 400 sub. 3 ze 2. Ahoj. Čau. Když tak já můžu klikovat, já můžu co chci, ne, já můžu na někoho mě dát kick. A fakt mega. Kamo, tu je soutěž. Please. Buzi and Suki TV, ahoj, sdíl než mi. Počkej, ahoj, sdíl než mi, prosím, nový video, nové intro, dám ti like a sub. Jo, díky, jsi štrovej. To napsal dál, pozřeš si to video, ale nové. Ne, nekoukám si teď na video, mám virtuální realitu na mobile a je to fakt mega. Omega má 400 subs, vím, už jsem je tam měl včera. Elbar to číst pico. Můžeš mi dát like a odber, jsi tu novej. Kouknu se, kolik tu lidí. Až tady bude 10 lidí, tak budu dávat. Už tady bude aspoň 11, 12 lidí. Udělám soutěž o moderátor nebo o cokoliv, nevím. O moderátora, nevím, po co prosím. Co? Já tyjo, to nejde přečíst. Rizzy, Judy, dáš mi sub do 80 sub. OK, ale dej mi taky like, odber a sdílej tenhle ten stream a dáš aspoň suba. Jo, dám a já na druhém určitě mám 2000 sub. Skvělý. Tu soutěž please play. Proč tam přišlo? 9 lidí je tady lidi. Nebo víte se nám na tu podporu. A já mám 4000 subs. Víš, že ti napsal, že... Tak ho blokni. Taky co Jirka GMS, čau, zdravím tě na streamu. Tak jdem dělat čáru. Čaru. Hop. Je tam. Takhle, hop. Dáme živý chat. Živý chat. Vita chce vás právě začal odebírat. Díky, kámo. Hik, studio, já. Počkej, to je živý chat. Vita chce... Takže první byl Jirka Games. Přejít na kanál. Teď jak se to dělá, jak se to skopírne. Sakra, počkejte chvíli, nepište, už nespamujte. Jirka Games. Počkej, Jirka Games. CZ. No já nevím, tyjo. Počkejte lidi, já nevím, to musím dát odstranit dočasně, už je tohle zablokovat, přejít na kanál, ale já nevím, jak se to skopíruje. Prostě mu dejte všichni odběr, dejte mu 145 subů. A Unicorn Girls, prosím tě, skopíruj ho, díky, já to neumím nějak na mobilu, to je jedno. Už jsem, já to, tak mu dejte 145 subů. Dejte mu 145 subů, potom bude další čára. Chronix HD, CC podpoříš mě, no uvidím, až bude další čára, tak budu podporovat. Je tu 6 lidí, super, 13 líků. Pojďte, hej, byl dneska aspoň 405 subů. Když dáte 410 subů, bude moderátor. Já. Pojďte mu hypnout těch, kolik už má, se kouknu. Už má, co to dělám? 430 subs. Tak
to pojďte hypnout 400. Tohle to se slavíme. Kouknu se, kolik teď už má odběratelů. Měl přejít na kanál. 141 lidi, musíte mu dát odkaz. Hele, píš přidej mě do... Co? Do toho klanu. Čau, ty seš propadl 10 RN. Jojo. A ty seš propadl... To můžu asi vypnout ty zprávy, když už jsem tady. Teď přidej mě do toho klanu. OK, hned ti přidám, kámo. Ať tam máme co nejvíc lidí. Ještě víš, když tady, tady to nejde. Nevím, kde seš. Já nevím, komu to tady píšu. To je jedno, jdem teda na to zpátky na ten YouTube. Kolik už jste mu dali? Babounek se za ahoj, dáš mi v tom klanu kolídra vše ti nastaví. Ne, sorry, nedávám nic. Protože pak tam zase někdo při... Pojďte kolik, dejte mu těch 145 a další. Přejít na kanál. 142. Lidi, já nevím, jak se to skopíruje, kdybych ho aspoň mohl skopírovat. Ale já to prostě Jirka Games.cz musím se napsat. Jirka Games.cz. To je on. 142. Aspoň kdybych ho mohl skopírovat, jo. Tak mu hoďte těch 142, ať může jít další lidi. Lidi, já nevím, jak to skopírovat, ale jdu to zkusit. Jirka, tady Jirka Mes, CZ, počkej. Jirka Games, co? Já nevím, jak se skopíruji, mě to tak sere. Jirka Games. A teď musím dát třeba na tohle. Nevím, proč to nevím, to je jedno. Pět lidí furt. Nevím, proč to nevím, to je jedno. Tady, to skopíruješ ty tři tečky a dej sdílet a pojď skopírovat. Ahoj, Kroketka TV, jsi tu nový, dej rozmělek odber nebo nová. BG TV, přes co děláš live streamy, přes du rekorder. Hele, píše, hele, píšeš to, že uživatel vás banoval za přihlášku. Hele, píše to, že uživatel vás kikni na takové video, dej sdílet, kopírovat odkaz a pošleš to. Kdo chcete? DTX bude soutěž o moderátora? Jo, jasně, bude. Tak uděláme... Tak jo. Tak jo, kdo by chtěl být moderátor, napište. Kdo by chtěl být moderátor? Můžete napsat, kdo chcete být moderátor. Napište, kdo byste chtěl být moderátor. Dám dneska tři dám dneska dva moderátory navíc. Já. Tak já někoho vylosu. Jo a zruším nějaký, protože ty tady moc nejsou, tak sorry, koho zruším. Třeba Zaki Strius. No to je jedno. Ve slově nový se píše tvrdé i ten. Tak jo, tak první byl DTX, tak já mu dodat odber, dám dva moderátory. Takže dočasně, což je skrýt uživatele, přijít na kanál, dočasně uživatele zablokovat, odstranit. Přijdete jako moderátora, tady to není. Jak se to dělá, sakra. Mu dám odběr. Jak
se to dělá lidi. Koukejte, když tady dám tohle, tak skrýt uživatele v tomto kanále. Dočasně už jistele zablokat, nahlásit, odstranit, nahlásit, přejít na kanál. Ale nikde tady není. Tak já vám ho dám DTX a ještě dám tomuhle typkovi. Hickman Studio TV dám odběr taky. Komu ještě můžu dát odběr? Prostě zkusím dát všem, kdo jste tady odběr, co nejvíc lidem. Puma dám odběr. Potom tady tomu dám odběr. A všichni, kdo jste tady nový, dejte rozhodně like, odběr. Už je tu 8 lidí, super. 403 subíků. Pojďte hned těch 400 dneska 10. Mně se za chvíli vybije mobil, takže stejně už natáčíme 21 minut, tak ještě tak 15 minut budeme natáčet a potom to vypnu lidi. Prosím tě, DTX, nebo prostě všichni, kdo jste tady, mi dejte Messenger. Všichni mi dejte Messenger. Pojďte Messenger, uděláme čáru, kolik jste mu dali těch subů. Už jste mu dali těch 145, pojďte všichni dát Jirka. Počkej, kde to bylo? Kde to bylo? Tady tomu týpkovi Jirka Games, všichni mu dejte odběr. Má 142, dejte mu 145 a jdem na další stream. Teda jdem na další čáru. Tak pojďte, co nejdřív to budete dělat, tak bude další čára. Toho podpoříme. Tak pojďte mu to hypnout. Pojďte mu to dát tam. Pojďte mu tam dát těch 145 subů. A rychle lidi, nechci čekat. Pojďte tam hypnout těch 445 subů a půjde další konečně. Nebo lidi, počkejte. Hele, já to za chvíli ukončím asi. V 18.30 přesně. Kolik tady je toho? 8 lidí. Všichni, kdo chcete, mi můžete dát Messenger, kouknu se. Podíváš se na kanál Míša.cz a ohodnotíš ho, please, točíme tam s kamošem. Force, čau, jestli jsi tady nevejdej, rozhodně like, odběr, kámo, kouknu, kliknu subu. A dám ti hned odběr, kámo.